Reprezentační pauza je u konce a ligový fotbal je zpět. To znamená jediné, jsou zpět i mistři fantasy. Vítám vás u dalšího dílu a rád bych zde přivítal našeho hosta, olomouckého odchovance a v současné době hráče Bohemians Praha, Martina Hálu. Dobrý den, ahoj. Čau Martine, tak nám pověz, ty jsi tady poprvé u nás v pořadu, tak co ty a fantasy? No tak fantasy, když odmyslím jako poslední kolo, který bylo docela jako fiasko, doufám, že to bylo teda u víc lidí, tak si myslím, že zatím docela dobrý. No. Jako mám tam některý takový jako hráče, který jako pravidelně mi dělají body, pak takový, který se snažím tam držet. Myslím si, že by mohli jako něco přinést, zatím to není. Je to těžký s tím jedním jako přestupem. Teď jsem přemýšlel, jestli to nemám celý jako překopat, ale říkám, ještě počkám 2-3 kola, protože sezona je dlouhá a co když se mi pak jako zraní víc lidí, nebo ono teďka je hodně červených, takže zatím to nechávám a uvidíme, co to přinese tohle kolo. No. Takže zatím tě tvůj tým, tvoje sestava těší, já ti zatím radost. Jo, tak tady v té soutěži e-sportu jsem nějak na 15. 16. místě, tak to je docela dobrý zatím, takže docela jsem spokojený. Tak to jsi před skoro všema náma z redakce. Spíš se tě zeptám, využiju to, jsi tady jako ligový hráč, jak se řeší v kabině kádru Bohemians třeba fantasy? Řešíte to s klukama, bavíte se třeba o tom? No co já vím, tak tam se řeší spíš jako Premier League, aha, takže tam jede spíš Premier League, takže tam jako to moc nezaslechnu, jenom tak spíš jako v okrajově, tam spíš jede ta Premier League jako anglická. No. Jasně, jasně. Pojďme rovnou na tvoji sestavu. Moc velkých otázníků tam u tebe nemám, když jsem na to koukal. Musím říct, že taková tradiční sestava, samozřejmě brance Kinský, tak to je letošní taková stálice sestav trenérů ve fantasy. Jasný, tak já jsem tam měl vlastně prvně Martina Jedličku, aha, a který se vlastně pak zranil, takže jsem ho musel jakoby chtě vystřídat a vlastně byl mimo docela jakoby dlouhou dobu a ono říkám s tím jedním přestupem, potom když už jsem si tam dal Kinskýho, který samozřejmě dostal, já nevím, 1-2 góly, tak už jsem si říkal, že tam nechám a radši vystřídám někoho, kdo prostě dostane červenou nebo komu se nedaří, takže říkám, ten dělá body a asi dělat body bude, takže to je jako za mě dobrý a není důvod ho měnit, i když jako samozřejmě bych si tam klidně dal zpátky jedlu. Tonda Kinský 57 bodů, vlastně třetí nejúspěšnější brankář hráč ve fantasy, který přináší body trenérům, takže to je asi jasná volba. Obrana. Diouf, Hulka, Sláma, Horák. S Diouffem tak asi nemusíme o ničem se bavit. Nejúspěšnější, hráč, který přináší nejvíc bodů. Tam hraješ ho od začátku, nebo si ho dostal do sestavy až v nějakých dalších kolech? Ne, já jsem tam měl vlastně Ondru Zmrzlýho, kterého samozřejmě znám z Olomouce, jenže ten se potom taky zranil. A pak jsem viděl toho Diouffa, že vlastně mně se líbí na něm, že je tady jako braný obránce, ale podle mě on se pohybuje jako prostě záložník až útočník a prostě dostává se do zakončení a to, takže si myslím, že to je jako ideální hráč, jako který může sbírat body. No samozřejmě, když odmyslím to, že ze Slávie, no ale říkám, já jsem to už říkal v těch videích, tady se prostě na to jako nehraje, jo. Že jo, prostě si to, tady prostě chci vyhrát fantasy a je mi to jedno, jestli hraje za ty nebo za ty. U fantasy musí trošku srdce stranou, bohužel je to tak. Pak tam máš, tady to trošku vyrovnáváš, máš tam Hulku, toho spoluhráče, který byl v minulém ročníku přece jenom více ofenzivnější, více mu to tam padalo, letos to je spíše hlavně ta defenziva. Zatím se moc neprosazuje úplně v ofenzivní části. No, čekal jsem od něho, že už bude mít aspoň 1-2 góly, no zatím se nedaří, ale nevadí, co není, může se změnit. Samozřejmě prostě má dobrý zakončení hlavou, při těch hrozích je nebezpečný, takže věřím, že určitě si ten gólový účet otevře. A já to tak občas změním, jo? Že 4-3-3 nebo občas prohodím na 3-4-3 nebo tak se to podle toho, jak to jako vypadá. Teď ještě nejsem úplně rozhodnutý, že takhle to ještě jako bude, že možná se zblázním a hodím tam ty namezený přestupy, nevím, uvidíme. No. Pak Sláma Horák, tak Sláma si říkal, že samozřejmě znáš Solomouce, ale Horák, to je asi překvapivé jméno na levém obránci. Toho tam mám od prvního vlastně, jako když jsem to sestavoval, tak jsem tam nemohl samozřejmě mít jenom z těch týmů, kterých jsem, už se to jako proměnilo ta sestava, takže Horáka jsem tam dal na základě toho, když jsem si projížděl nějaký statistiky jakoby těch hráčů, kteří měli minulou sezónu a ten mi tam vycházel celkem dobře, ale taky letos prostě už jako moc tak produktivní není. No. Samozřejmě až budu to předělávat, tak asi bohužel, jestli se nějak nezlepší v tom, tak ho budu muset jako vyndat. No.
středová nebo záložnická trojce Schultz, Kušej, Haraslín, tak to jsou hráči, kteří by měli být největším nosičem bodů tvého týmu, tak u Pavla Schultze se asi to je 53 bodů, Vasil Kušej 51 bodů, tak tady jsi s tím spokojený nebo tam do toho možná ještě šáhneš? No, přemýšlel jsem nad tím Kušem, protože samozřejmě nechci, protože Bohemka teď hraje z Boleslaví, tak nechci, aby si dělal body na Bohemce, takže jsem přemýšlel, no uvidíme, no ještě tam vlastně mám v útoku Klimenta, který samozřejmě hrát nebude, takže budu to muset asi možná ho tam nechat, nevím, no je to těžký. Ale samozřejmě i Haraslín, abych čekal v lize víc, samozřejmě teďka se prosadil v repre, tak věřím, že bo samozřejmě nepřeju to Radkovi Kováčovi, že hrají teďka s Libercem, ale obávám se, že tam si zatíží asi konto nějaký. No. Lukáš Haraslín, velmi podařený reprezentační sraz pro něj. Přesouváme se k útoku, tak kromě Klementa, který předpokládám teďka v sestavě nebude, tam máš Olatunjiho a svého spoluhráče Jusufa. Tak Jusuf vypadá, že by mohla být jedna z náhrad Klementa, ty už ho teda v sestavě máš, tak nám prozraď nebo poraď, koho bys nahradil nebo koho nahradíš Klementa? No já jsem teda přemýšlel, že bych si možná, mám to tak jako, že si možná Krasniči, že viděl jsem, že teďka v repre dvakrát jakoby nastoupil a v každém zápase, kdy nastoupil, tak dal gól a možná bych řekl, že mu to tak jako nějak tak vyhovuje ta role toho Žolíka, nebo to je takový Ondra Linger 2, že on tam přijde, samozřejmě má jako svoji kvalitu a ti obránci, když už jsou prostě jakoby unavenější nebo to, tak on prostě tím spíš se prosadí. To nechci říkat, že by se ani tak neprosadil, ale že je těžký samozřejmě trefovat ty sestavy Sparty Slávy, že tam je to prostě takový s otazníkem, že jestli nastoupí nebo ne, ale co si myslím, že samozřejmě trenér Sparty určitě viděl, že má formu, i Rahmány dával góla a je za dobrou cenu, což myslím, že nějakých 5 milionů, tak si myslím, že místo Klimenta tam hodí možná toho Krasničiho, no? Nebo nevím, jestli mi dáš nějaký jiný tip. No já jsem právě přemýšlel nad tím, dostaneme se k tomu, kdo by mohl nahradit Klimenta, tak samozřejmě jsem přemýšlel, ty už ho tam máš, je to Jusuf, no, za mě, nebo taky může být Filip Pecheta, který dostává velkou důvěru od trenéra Hýského, 3 góly, Karvinou teď čekají České Budějovice, takže České Budějovice jsou většinou takový ten můj první, já už jsem to tady zmiňoval, takový ten první soupeř, který ho hledám, protože... Jo, se koukáš do hra z Budějovice. Do hra z Budějovice, ale tam očekávám, že by ten soupeř měl vyhrát, nebo minimálně aspoň nějakým způsobem bodovat, mohli vypadat góly, takže teď je to Karvina a bavil jsem se i naším kolegou Michalem Kvasnicou, který právě vidí v Filipovi Vechetovi možného potenciálního takového žolíka pro ještě zbytek podzimu. No, každopádně, já teda musím přiznat, že já do toho říznu. Já ale tenhleto kolo už jsem se rozhodl, že využiju Žolíka neomezených přestupů, protože minulý kolo opravdu byla tragédie. Moji hráči, nebo hráči z Liberce, na kterých jsem tam měl jsem vlastně 3 hráče z Liberce. Tam to bylo minusový body, teď je čeká Sparta, úplně se to nepovedlo. Myslel jsem, že to využiju, že to tak nějak jako protočím až teďka před Spartou. Bohužel už prostě do toho říznu celkově, není to dobrý. Takže 10 odehraných zápasů, teď nás čeká 12. kolo, takže tentokrát už to bude muset tak být. Takže já jdu do neomezených přestupů a s tou sestavou si pohraju. No. Už to tam mám nějak narýsovaný, můžu rovnou říct, že jako Kinský, Diouf, Jusufa taky využiju. Nevím, jak se Schultzem, tam to úplně nevidím. Takže no, ještě si nad tím budu muset zamyslet, ale já teda jdu do neomezených přestupů. Myslím si, že už ta doba těch 10 odehraných zápasů, 12. kolo, už se to dá považovat za jako, ne, že to je toho odehráno dost, není to ani polovina, ale už tam je nějaký prostě ta nějaká hranice, když jsem si řekl, že už do toho budu muset říct, protože potřebuji začít dohánět svoje redakční kolegy a i tebe třeba v naší tabulce. To těžký potom. Já říkám, já jsem taky už jako zvažoval, ale říkám, dokud jako nemám teďka úplně, ještě mám ty hráče, kteří si myslím, že budou jako hrát tohle kolo, že celkem ještě ten los je celkem příznivý a že si počkám jako po tomhle kole ještě možná další a pak bych to taky možná zkusil překopat. No, uvidím, jak se to bude teďka vyvíjet. No. Dostáváme se ještě k pravidelné rubrice a to jsou změny cen, které jsou aktuální. Už jsme se bavili o Filipovi Vechetovi, který mu šla cena nahoru ze 7,1 milionu na 7,2.
přesně jak víme, hraju s Českýma Budějovicema, Vechetovi se částečně daří, má důvěru trenéra Hýského, takže tady to je logický. Tvůj spoluhráč Jusuf, taky cena nahoru, ze 7,7 na 7,8. Taky se dostává do takové fazony, rozstřílel se, vypadá dobře. Můžeš... Jo, určitě samozřejmě i to, že vlastně Bohemka hraje doma, že kope penalty a ono to je jako pro ty útočníky samozřejmě takový příjemný bonus, i když nemusíš prostě za celý zápas nic vytvořit. Jasně. Tak když je penalta, jdeš kopat, prostě tak většinou dáš góla nebo stane se, takže to je určitě jakoby u těch útočníků to je jednodušší než u těch obránců, no, nebo když nepočítám jinou sezonu třeba Krejčího, který kopal jako z pozice, zase je to dobrý, když takhle obránce potom sbírá ty body, že jo? Ale tak Jusuf samozřejmě hrajeme doma proti Boleslavi, chceme vyhrát a myslím si, že to je jako logická volba, že i ty jako takový nerozhodný lidi, který nemají, tak bych určitě jim doporučil, protože je možný, že i vlastně nachystá pro ty svoje spoluhráče, že prostě jo, udělá jim ten servis, takže si myslím, že za dobrou cenu 7,8 milionů. Jako souhlas. Jestli, můžete si tam dát prostě Tomáše Chorýho a ten stojí, já nevím, kolik už 9,5 milionů. Myslím si, že něco takového no, už tam to, je. Už potom je o těch penězích. No. Já už totiž právě na ty úplně drahý, pak už mi nezbývají ty budžety, peníze. Takže já už hledám cena a poměr výkon a myslím si, že jako Jusuf tohle to naprosto jako naplňuje, takže má ho vlastně ve svém týmu 11,9% hráčů, takže to je taky jako známka toho, že to šlo nahoru. Hráči si všímají, že Jusuf by mohl být třeba společně s Vechetou nějakým takovým žolíkem za dobrou cenu. Pokud jsme ještě u těch cen, tak Tomáš Ladra, taky se o něm budeme bavit za chvilinku, z 8 milionů na 8,1 milionu. Je to hráč, který vlastně ve svém týmu nemá ještě ani 7% trenérů, což si myslím, že je takovej možná trošku možná škoda, protože to je vlastně u nás jsme ho nazvali jako krále ideálních sestav. On byl vlastně v polovině, co nastoupil, tak byl v ideálních sestavách. Polovina zápasů, kde nastoupil, tak se objevil v ideální sestavě kola, takže taky Tomáš Ladra teďka sice na Bohemce, ty mu asi úplně přát nebudeš. Já si ho tam jako nedám, ale potom, až budu, jestli to teda budu předělávat potom, tak určitě budu ho zvažovat. Já jsem už, když jsem si tam dával Vasila Kuše, tak jsem se rozhodoval mezi ním a Vasilem a podle mě asi v tu dobu měl lepší formu trošku Vasil, ale samozřejmě zas u něj je dobrý, že on je schopný, jsem viděl, i dal asi nějaký dva góly snad z přímáku. Je to tak. Kope penalty, jako střílí, zakončuje, že jo, samozřejmě, takže mu přeju, ať se mu daří, ale až od příštího týdne, když si ho když tak dám do sestavy a tento týden klidně, ať se mu nedaří. Jasně. Máme tady ještě, ať jsme u těch cen, tak Velko Birmančevič z 10 milionů na 9,9. Ta jeho fazona z minulého, hlavně z konce sezony, trošku opadla, trošku tam je výpadek, je tam i v to důvod toho, že tam je v rotaci, vlastně mění se sestavy kvůli evropským pohárům, takže Velko Birmančevič asi bude i postupně možná vypadávat ze sestav trenéru. No mě už ze sestavy vypadlo, já jsem ho vlastně ze začátku měl samozřejmě, protože jsem spolíhal na tu formu, jak ona spolíhat na to nejde, ale samozřejmě jako bylo naivní ho tam si nedát, protože prostě jsem počítal, že se mu bude dářit, vlastně byl i na Euru, že jo, teďka jsem viděl, že zase je dostává větší prostor vlastně v srbském nároďáku, takže on určitě jako ty body dělat bude, jenom prostě 10 milionů a když pokud jeho ten hráč prostě nedává góly nebo to, tak nevím, no já říkám, já jsem ho měl, teďka ho už nemám, ale jako nezatracuju ho a věřím, že jako hráč to je kvalitní, takže určitě se zase jako prosadí, no, možná už teď proti Liberci, no. No, to je dost možný, protože zápasům 12. kola se taky dostaneme. Teď ještě bych se vrátil k tomu nahrazení toho Klimenta. Měli jsme tady několik už dílů, v minulém díle jsme to i řešili, že Kliment hvězda současná byli v reprezentaci, fazona, výborný hráč, bohužel teďka takový menší zkrat v zápase, červená karta, 3 zápasy stop. Takže ho trenéři minimálně ve dvou ligových zápasech nevyužijí, protože tam pak je ještě pohár, takže 2 ligová kola. Bavili jsme se. Ladra teoreticky v rozestavení může být právě Jusuf a nebo Filip Vecheta. Ty bys nám svoje plány zhruba tak naznačil. Já bych se zastavil u toho Tomáše Ladry.
protože 53 bodů, hodnota 8,1 milionu. Myslím si, že v tomhle kole by Tomáš Ladra mohl zavítat do spousty sestav. No já vím, že to nebudeš rád si slyšet, ale prostě... jako mě to jedno, já si myslím, že prostě to nebude jako dobrý. No. jako doufám, že penalta nebude z přímáku, no když tak to tam pochytáme, no já nevím. No, jako, ne, dejte si ho tam, aspoň budu mít víc bodů než vy a budu tabulce stoupat. Takže tak, dejte si tam Tomáš Ladru a doufám, že potom mi nebude nikdo nadávat tady, že jsem řekl, ať si ho tam dají a on dá 3 góly a potom budu za blbce. To určitě ne, to tady nadávat nebude určitě nikdo. Ale je to taky důležitý někdy se svést s tou jako vlnou, protože když s ní člověk vystoupí, tak vlastně ostatní kolem něj bodujou. A on je mimo. Naopak může být ten hrdina, který prostě z té vlny vystoupí, vycítí tu příležitost a vezme hráče, který bude bodovat víc než ten oblíbený, nejoblíbenější hráč a může to být podařený tah. No, takže... no jasný, tak u mě jako blbý, že já to beru i z toho jako pohledu, prostě, že nechci, aby jako někdo bodoval prostě proti Bohemce. Takže můžu samozřejmě na tom jako zaplakat, no a tak musím hledat někoho jiného, kdo bude hrát v nějakým jiným týmu. Filip Echeta. Karviná Budějovice. Budějovice už nezachytí, jo, nikdy. No tak trošku mám o ně obavy, no, takže viděl jsem i Karvinou, která vlastně vypadá pod trenérem Hýským, že ví, co chce hrát. Má to jako hlavu a patu, dávají góly. Takže já si myslím, že za prvý český Budějovice tam s Karvinou jako nebudou ani bodovat a myslím si, že by mohla být i nějaká gólová větší gólový příděl. Tak zvážím místo Klimenta. No, ale říkám, mám tam ještě toho Krasničího, který je za levno a myslím si, že má potenciál i toho, že by mohl teďka hrát, protože má formu. Nevím úplně, jak hraje Sparta poháry. Sparta hraje v týdnu na Manchester City. Jo. Takže tam to bude. Těžko říct, tak ono ta sestava, ono to prostě u té Sparty Slávy je to no, prostě riziko. No jasně. Samozřejmě někteří hráči hrají jako všechno. Ale tihle se tam dost jako rotují, no, ale říkám, je tam možnost, že nastoupí a dá gol i tak, no. Jako bereš hráče z pražských jest vlastně s rizikem toho, že nemusí nastoupit prostě, no. No, dostáváme se tedy k zápasu 12. kola. Jako první den mám Hradec Sigma, tvoje Sigma hraje proti Otroku. Tvoje rodilá Sigma hraje proti Hradci. Sigma vlastně teďka ztratila doma, takže bude chtít asi napravit. Naopak Hradec v domácích podmínkách silnější, ale tam je zase problém toho, že červené karty. No, Hradec jasně, neustále dohrává prostě jako v deseti, někdy i v méně hráčích a to je pro trenéry velký problém, když hráči prostě jdou červená karta. Teď se člověk jako ne, aby dal góla, ale nebo měl asistenci a teď se bojí člověk, aby kdekdo nedostal červenou kartu, protože nevím, co se teď stalo. Podle mě to posuzování jako těch zákruků je nějak tak stejný, ale prostě skutečně se tady teďka prostě rozmohl nějaký červený karty, až jako... to vůbec nechápu, co se děje, nebo nevím. A tenhle zápas si myslím bude těžký. No. Tak samozřejmě Sigma bez Klimenta, to už říkali na Spartě a vyhráli, ale tak to, takový ten zápas, to se stane jednou za 10 let. A Hradec jako nepříjemný, tady tomu zápasu bych se jako docela jako vyhnul a myslím si, že to bude asi remíza, nebo nevím, jako, no, bych to tak viděl. Hráči z Hradce teda asi trošku taky upozadit kvůli červeným kartám. Dostáváme se možná k šlágru celého kola, Baník Plzeň. Je po reprezentačních pauzách, ty hráči Plzně byli v české reprezentaci, vlastně ta osa celkově byla vlastně využita úplně naplno. Bude to složité odhadnout, samozřejmě budou, pokud budou zdraví hráči, tak budou hrát, to je jasné, trenér Koubek bude sázet na Červa a na Šulce. Baník doma, taky hrozně těžký zápas, ale přeci jenom já bych zde více věřil Viktorii a myslím si, že střední záložníci Šulc, Červ by i mohli bodovat. Jako samozřejmě Baník mi nedá nic zadarmo, jasně, však Šulce určitě mám v sestavě, to určitě vyndávat nebudu. Tam může bodovat i Lukáš Kalva, který je samozřejmě záložník, taky ten zase kope standardky, oni taky z rohu jsou nebezpeční, takže asi, jak říkáš, možná to přetlačí Plzeň, ale myslím si, že to bude mít tam těžký. No.
možná se sadit i na obránce z Plzně, kteří by nemuseli inkasovat, kteří jsou vlastně docela v tomhle tom pečlivý, takže... Jo, já jsem viděl v tom seznamu, že tam je i nahoře někde... ne, tak není. Není, tak tam je jenom v těch top 10 vlastně Pavel Schulz, jo, z Plzně. Je to tak. Myslím, jestli tam nejsou nějací obránci, ale nejsou. No, jsou, ale bohužel ne z Plzně. No. Pak tady máme zápas Dukla Pardubice, ale dostáváme se k zápasu Sparta Liberec. Jsme tady o něm trošku mluvili, hráči Sparty, loterie. Naopak Liberec po velké ťavce, kterou dostal v severočeském derby, se bude možná trošku snažit odčinit, i když na Spartě odčinit výkon je dost složitý. No jasný, ale tak vyhrála tam Olomouc, tak jako zase nemůžou tam jet s tím, že tam prostě budou odevzdaní, že jo? Tak kde víc se chcete namotivovat, než prostě v zápase proti Spartě, že jo? Ono to ani není jako potřeba se nějak extra motivovat, takže oni jako samozřejmě vědí, o co hrají, ale taky je možný, že jako s nějakým jako špatným přístupem nebo nastavením se jim to tam jako může zhroutit a můžou tam jako dostat nepěkný nějaký debakl, no, což říkám samozřejmě Radkovi Kováčovi nepřeju, ale ono, jak, když se to jako sype, tak se to jako sype rychle a určitě z Liberce teda bych si jako do fantasy aktuálně nikoho nedával. No. Je to risk, ale to je přesně to, že může tam jít, můžou hráči s čistýma hlavama říct si vlastně, my nemáme tady něco ztratit. A může to být takový to, že tam půjde někdo proti proudu a někdo se urve, třeba Michal Hlavatý zaboduje a může to být výstřel. Ale pravděpodobnější je ta varianta, že to Sparta zvládne. Nemusí to být úplně nějakým gólovým podobným stylu jako Jablonec v Liberci, ale bude to tam mít Liberec hrozně složitý. No ale dostáváme se k zápasu Bohemians Mladá Boleslav. Taky jsme o něm tady mluvili, ale přeci jenom Bohemka se zvedá se. Bavili jsme se o Jusufovi, ty máš i v sestavě Hůlku, tak... naopak Mladá Boleslav je to takové nahoru dolů, takové úplně není to konzistentní, do toho je čekají také poháry. Bohemians by doma mohli si vyšlápnout na Mladou Boleslav. No, já věřím, že samozřejmě nějak tak podvědomí, že samozřejmě Boleslav už zase bude vědět, jo, v týdnu hrajeme prostě tady konferenční ligu, soustředíme se. Ono si to člověk jakoby snaží nepřipouštět, ale myslím si, že někde v té hlavě, že to je, nebo ale tak co si pamatuju, tak spíš ty problémy byly jakoby potom, po těch evropských pohárech se zase dostat jakoby na tu jako ligovou tu, ale tak věřím, že na Bohemce, že bude dobrá atmosféra, že bychom mohli skolit, no, uvidíme. Já teda budu sázet asi na Tomáše Ladru, takže já tady Martina úplně nepotěším, ale uvidíme. Taky jako složitý zápas na nějaký odhadování, ale tak to je v podstatě celá česká liga, složitá. Jo, tak v české lize, pokud to nejsou ty top 3 týmy, tak si myslím, že ty zápasy, že ty hodně týmů, že si to vezmeme z toho, já nevím, 4. místa do toho 12., že většinou ty týmy jsou fakt vyrovnaný, jakože, že to není jako víceméně nic jistýho, jo, že teď možná, jak říkáš, teďka český Budějovice prostě jsou takový jako dobrý pro sběr bodů, ale jinak si myslím, že ty všechny zápasy, i tak, co se tady na to kouknu, tak to může dopadnout jakkoliv, jo, že můžeme si myslet, že jo, co, jak dopadne Dukla Pardubice, kdybychom to věděli, nejsme tady. Jasně. Karviná, České Budějovice, jsme to zmínili, tak o tom zápase už jsme se bavili. Můj tip je prostě hledat soupeře Českých Budějovic a podle toho trošku taky jako mířit na tu sestavu. Filip Vecheta prostě taky bude v mojí sestavě, takže takový menší tip. Slovácko Teplice, no ale dostal bych se hlavně z těch zápasů Jablonec Slavia. Jablonec před reprezentační pauzou v naprostý pohodě, urval derby 5-0, naopak Slavie bez Oscara, hodně hráčů na reprezentačních pauzách, může to mít vliv, jede do Jablonce, tam víme, že třeba nemusí být úplně ideální hřiště, nemusí být úplně ideální počasí, protože přece jenom prostě na severu už začíná skoro zima. Tak co pro tebe tenhle ten zápas? Jo, tak určitě Jablonec teď je v nějaký jakoby pohodě, že jo, jsou nahoře v tabulce, ale samozřejmě prostě Slávie, ti teď jako jsou v neskutečným laufu a ty prostě z toho jako ty z toho jako neustoupí, ty prostě pojedou pořád a ty prostě tam jako třeba vepředu, tam je prostě taková kvalita, že prostě když nehraje Chorás, tak je tam Mojma, jsou tam další hráči, kteří prostě
to je kus za kus a to se obávám, že Jablonec, i když má tu formu, že je možný, že jako potrápí, ale určitě bych si jako tohle vsadil jako na Slávy, že si myslím, že prostě to tam nebylo mi těžký, teda lehký, ale že to jako zvládnou. No, když se tady koukám těch top 10 hráčů, tak tam jsou z Jablonce hnedka dva hráči. Brankář Hanuš a Jakub Martinec. Což je jako by zajímavý, tak možná to stojí za zvážení, no, ale Hanuš nevím, no, jestli... Těžký, to bude hrozně těžký. Silovit. Ale Jakub Martinec ukázal vlastně i v derby, tam nazbíral spoustu bodů, gólem, čistý konto, takže Jakub Martinec je přesně takový ten typ hráče, který ho můžete využít, protože on se posouvá vejš. Je to takový ten obránce, který ho jako... Je schopný chcete dát gól. Tak, prostě, přesně tak, no, to... ale to se mu to jako docela daří. Jinak fanoušci se můžou těšit na rozhovor s Jakubem Martincem v Lize na ruby, který vyjde v pátek na liganaruby.cz. Takže to jenom na okraj, ale jak říkáš, Diouf, Kinský, to bude asi taky jako důležitá součást sestavy, protože předpokládám, že potvrdí tu svoji fazonu a v Jablonci se Slávy podaří zvítězit minimálně, budou jako skórovat a k těm gólům se zase možná přimotá právě Diouf. Mně spíš přijde teda, jakoby, že Slávie teďka jako spíš cílí na tu ligu, je to můj jako pocit, že v té lize, když pokud to není nějaký zápas s někým úplně ze spodku tabulky, tohle předpokládám, že berou jako prestižně, že jako postaví to nejsilnější, co mají a že potom jakoby tu rotaci spíš dají na ty evropské poháry. A to není jako, že by to nějak jako upozadili nebo že ne. Samozřejmě oni tam mají prostě 20 hráčů, který mají kvalitu a na dost postech jsou jakoby na tom jako podobně, jo, že on kolikrát jako se rozhodnou pro jednoho nebo pro druhého, neudělají ani jedním chybu. Ale věřím, že jakoby tu plnou sestavu, že dají na Jablonec, protože samozřejmě teďka spíš chtějí ten titul, aby zase Spartě to vzali a potom ta dotace dojde v těch pohárech. Takže si myslím, že Kinský samozřejmě, ale že i Diouf prostě, že bude hrát teďka v lize a že pak třeba Ondra Zmrzlý, že místo něj naskočí zase v pohárech a nevím, co vepředu. No. Jako říkám, chtěl jsem si dát Chorase, ale... Je drahej prostě. No. Můžeme zmínit i Jana Bořila, 62 bodů, ten taky vlastně po repre pauze odehrál, ale měl by být v sestavě, protože jak si říkal, Slávě bude teďka tlačit na to, aby odskakovala ideálně Spartě, minimálně si držela ten náskok, co si vybudovala. Ten Bořil není ani taky nějak moc finančně asi náročný. Je to ne? Tak, protože se z začátku samozřejmě zranění a všechno, takže se nevědělo, takže ta cena jeho bude postupně růst, ale v současné době ta jeho cena za počet bodů je jako ideální. Tam jde o to právě spočítat ještě s tou rotací, ale teď jsme to zmínili, že Slávie bude chtít určitě potvrdit po repre pauze. Ne, já říkám, je to moje domněnka, samozřejmě nevím, nemám žádné informace, ale když bych si to měl jako zanalyzovat takhle, tak podle mě těžký zápas v Jablonci, neříkám, že v evropské lize jsou lehký zápasy, ale viděli jsme to i vlastně s Ajaxem, že samozřejmě bylo to po derby nebo tohle, ale prostě myslím si, že ta silná sestava, že tyhle hráči, kteří jsou v té top desítce a ty další, kteří sbírají ty body, takže budou jako v základní sestavě, no. No a na závěr otázka, kdo bude tvůj kapitán pro tohleto kolo? To... Jsi nad tím přemýšlel? Ještě jsem úplně nad tím nepřemýšlel, ale myslím si, že se obávám, že to bude někdo ze Sparty, no. Jo? Že prostě počítám, že je Sparta, že jo, mají tam ještě v hlavě to, že prostě v lize, jo, prohráli s Olomoucí, jo, teď určitě nebudou chtít připustit, prostě budou tam jinak nastavení do toho zápasu, jo, že je to i před tou ligou mistrů, takže budou se chtít dobře naladit, jo, nebudou, jo, říkám, myslím si, že bohužel pro Liberec to bude hodně těžký a myslím si, že někdo ze Sparty bude, no, ty si dáš koho? No, já tě možná, no, jako přemýšlel jsem nad tím Tomášem Ladrou, ale... Jako kapitán, ale, jo? Jako kapitán, ale nevím ještě, protože jak jsme se tady teďka bavili, tak samozřejmě mě tam trošku hapruje někdo ze Slávie, třeba právě ten Diouf, který by si myslím, že by úplně v pohodě mohl v Jablonci znovu skórovat nebo se prostě nachomítnout k nějakému gólu. A nebo prostě jít do toho, mě už se to jednou vyplatilo, oproti Českým Budějovicím mít a zvolit toho Filipa Vechetu, který by třeba se mohl podařit mu skorovat. Je takový
netradiční, protože ta Sparta, já přesně, jak jsme se o tom bavili, no, tam odhadnou se to, prostě, kdo bude hrát, pak to netypneš správně a hnedka ten kapitán je taky hrozně důležitý. Ty musíš mít pak dobrýho asistenta, tak, který víš, že na 100% bude hrát. Ideálně no, takový prostě úplně, Schultz, no. Tak, přesně tak. Přesně ale tak. Ten říkám, ty to bude mít těžký zápas na Baníku, to neznamená, že se nemůže prosadit, jo, ale jasný, ta Sparta ještě mít jako kapitán, je to jako dost riziko, ale říkám, může se vyplatit, nemusí, no, ale ještě to nemám rozhodnutý, no. Necháváš to vždycky do toho pátku? No, jako už to třeba dám, že už si myslím, že to už mám jako finální. Aha. A pak někde vidím, jo, třeba něco, nebo nějaký článek si přečtu, nebo něco a říkám si, jo, hele, tak možná jak přemýšlej, nebo jak si přečtu nějaký vyjádření nějakého trenéra a zase to potom změním, no, ale myslím si, že to bude pro mě někdo ze Sparty. Zvážím možná toho Vechytu, protože mám tam ještě toho Klimenta, toho musím dát pryč, takže buď to bude ten Krasniči, anebo ten Vechyta, jak si ty říkal. Možná zkusím tohle. No. Každopádně moc krát ti děkuju, že jsi byl dnešním hostem našeho dílu Mistři Fantasy. Děkuji ti za tvoje rady a nějaký tvůj pohled hráče, který je součástí kádru a hráče, který hraje fantasy. Fanouškům a divákům děkuji za pozornost a těšíme se na vás u dalšího dílu Mistři Fantasy.